Dobrý den, dnes vám představím nový fotoaparát od společnosti Olympus s označením Stylus VH410. Je to vlastně nástupce oblíbeného modelu VH210. Fotoaparát má rozlišení snímače 16 milionů pixelů, pětinásobný optický zoom, který má vlastně širokouhlý začátek, začíná na 25 mm, takže si s ním dá výborně fotografovat i místnosti, anebo můžete v úzkých uličkách architekturu fotografovat bez nutnosti dalekého odstupu. Fotoaparát má jednoduché ovládání, vlastně zapíná se z vrchu tímto tlačítkem, zde máme spoušť, ovládání zoomu a dále je zde pouze takhle kruhový olič, potom zvlášť tlačítko na zapnutí a vypnutí natáčení videa, které umí natáčet v rozlišení HD, tedy 720p, dále je zde tlačítko pro prohlížení a tlačítko menu. Ovládání je jednoduché s tím, že vlastně nám vyjede tady napravo lišta vlastně s jednotlivými funkcemi a my si je dále vlastně rozklíčujeme a vybíráme mezi jednotlivým nastavením. Takže vlastně rovnou vidíme, co chceme nastavovat a už jenom přeskakujeme mezi nastavením. Displej má úhel příčku 3 palce a je dotykový, takže lze fotoaparát pomocí displeje ovládat a i pořizovat snímky. To znamená, že se dotknete vlastně displeje nebo na místo, kam chcete zaostřit a fotoaparát rovnou i daný objekt vyfotografuje. Fotoaparát je velice kompaktní, lehký, dělá se v různých barevných provedeních. Co mě u fotoaparátu příjemně překvapilo, je jeho rychlost náběhu a vůbec rychlost ovládání, poslušnost vlastně zoomování a jednoduchost ovládání.